Dobrý večer, nebo spíš odpoledne. Vážení přátelé, dnešním hostem Studia Beta je europoslanec pan doktor David. Pane doktore, slyšíme se? Dobrý večer. Slyšíme se. Tak, pane doktore, v první řadě bych vám chtěl poděkovat za naše posluchače a čtenáře Nové republiky, protože jste jediným poslancem Europarlamentu z České republiky, který pravidelně a objektivně přináší informace, co se v tom Europarlamentu děje. Takže ještě jednou velké díky. Já si děkuji za vaše poděkování, protože samozřejmě jako každý člověk potřebuje nějakou zpětnou vazbu, abych měl pocit, že dělám svoji práci snad dobře. Já bych řekl, že ji děláte nejlíp z našich poslanců, co tam máme. Tak v první řadě, vy jste se vyjádřil, tím bychom začali, k té třaskavé situaci mezi Řeckem a Tureckem, a já jsem si s hrůzou přečetl vaši informaci o tom, že Turecko nejenom, že požaduje kvůli zásobám ropy a zemního plynu ty řecké neobydlené ostrovy, ale dokonce teď požaduje i 23 obydlených řeckých ostrovů, z nichž jsou mnohé významnými turistickými cíly. Tak mohl byste vysvětlit posluchačům i mně, co ten Erdogan vlastně chce? On chce rozpoutat válku. Mně připadá, jak Hitler od 36. roku. Nepřipadá vám to taky tak, pane doktore? Já myslím, že Erdogan je Hitlerovi podobnější, než se může na první pohled zdát. Je otázka, jestli vůdce země, která je v ekonomických problémech, se může chovat jinak, než tak, pokud tedy má takovéto diktátorské sklony, než tak, že se orientuje na nějakou vojenskou expanzi. Protože Turecko má jednu z největších armád na světě, tak jak to bývá v zemích na Blízkém východě, armáda má vysokou prestiž, být důstojníkem je velice prestižní postavení, což například u nás zdaleka tak není. I za první republiky postavení důstojníka nebylo srovnatelné s postavením důstojníka na Blízkém východu dnes. Je to prostě jedno z nejprestižnějších povolání a vysoko postavené rodiny nechávají studovat své mužské potomky na vojenských vysokých školách právě proto, aby získali tedy společenskou prestiž. Takže je tady jednak tradice, jednak Turecko má nástroje na tu expanzi a hlavní problém je, že nenaráží na žádný odpor. Musíme si uvědomit, že, a to každý ví, že jak Řecko, tak Turecko jsou členy Severoatlantického paktu, ale přesto, jestli se nepletu, tak v roce 1974 Turecko okupovalo severní část Kypru, jak si nastěhovalo tam, kolonizovalo tuto severní část Kypru a také proti tomu nikdo nezasáhl. A tato část Kypru funguje, ačkoliv byla tedy uznána pouze Tureckem diplomaticky, tak funguje zcela autonomně. A já se domnívám, že ten osud těch dalších ostrovů, pokud Řecku nepomůžeme proti té expanzi, bude velmi podobný. Já jsem taky se dočetl, a taky mě to zarazilo, že v těch námořních mapách Spojených států se ty řecké ostrovy, které patří Řecku podle Ženevské úmluvy po první světové válce, tak že je označují na těch amerických námořních mapách jako turecké území. To je něco nemyslitelného. Jak to vidíte vy, pane doktore? No, je to novinka a je to faktické uznání
požadavku Turecka, protože ty mapy nejsou bezvýznamné, ty mapy mají oficiální charakter. Vzpomeňme si třeba na ten případ, kdy příslušník amerického letectva ze základny v Itálii provedl takový manévr, při kterém zničil lanovku, protože se snažil podletět pod lanovkou a přitom zahynulo řada tedy turistů. A argumentace u soudu byla, že ta lanovka není na amerických mapách, takže vlastně z hlediska, že ten voják vlastně americký nezanedbal žádnou povinnost. Čili ty mapy to nemají význam, že si někdo někam něco nakreslí, ale jsou oficiálním dokumentem. A to je to horší. Já jsem taky četl takové názory v této oblasti, že Turecko v podstatě není zase tak velkým státem, aby jsme se ho mohli nějak globálněji obávat, ale pokud si uvědomíme, že Turecko má 80 milionů obyvatel, stejně jako mělo před druhou světovou válkou Německo, a podívejme se, co Německo vyprovokovalo. Nemyslíte si, že ten Erdogan jde přesně ve stopách toho Hitlera a že z toho může opravdu vzniknout nějaký vážný konflikt? No, nepochybně ta podobnost je zcela zřetelná. Nejenom já už jsem o tom psal, psali o tom i jiní. Chování Erdogana je vysloveně chováním tedy fašistického vůdce, včetně toho nacionalismu. Za Židy si můžete dosadit Kurdy a příslušníky jiných národů. Ano. Čili ta podobnost je tady zřetelná a tak jako Hitler otevřeně mluvil o tom, že chce expandovat až k Uralu, tak, a co je za Uralem, už ho nezajímá, tak Erdogan vyhlašuje zcela otevřeně, že chce tedy říši, která bude sahat od severní Afriky až k Číně a od Kavkazu až tedy zase od Vídně a Kavkazu zase až tedy někam do oblasti Sýrie, Jordánska a tak dále. Takže ta jeho představa o tom obnovení Osmanské říše je zcela zřetelná, on se tím nikterak netají. A vzhledem tedy k slabosti Evropy, kdy sice ty evropské státy mají někdy velmi technicky dobře postavenou armádu, mají vynikající zbraně, některé z nich jsou i poměrně početné ty armády, tak je otázka, nakolik jsou akceschopné a nakolik je tedy to politické vedení těchto zemí akceschopné. Já se naopak domnívám a mohu to v Evropském parlamentu pozorovat, že Evropský parlament, to znamená ty frakce, které ho ovládají, to je socialisté a lidovci a také liberálové, kde tedy za Českou republiku socialisté už nejsou, ale je tam TOP 09, lidovci, starostové a za liberály je to hnutí ANO, takže to vedení nebo ty frakce, které ovládají Evropský parlament, abychom tak lidově řekli, jdou Turecku jednoznačně na ruku, vyhýbají se jakémukoliv, byť verbálnímu, konfliktu s Tureckem. Když se například mluvilo, když se jednalo o obsazení severní Sýrie tureckou armádou a vyhánění Kurdů, tak evropští poslanci Evropského parlamentu s výjimkou naší frakce a ojediněle i některých dalších hovořili o tom, že největším problémem je tam, že tam trpí ty emigranti nebo imigranti, z nich tedy řada
pochází z vojáků ISIS a že je tam velmi těžké postavení tedy té komunity žen a dětí z ISIS. Jo. Jako příklad neuvěřitelné tuposti bych uvedl prohlášení jedné poslankyně, které se potom dokonce dostalo do oficiálního usnesení, že je potřeba, aby se navrátili do Evropy děti vojáků ISIS, pokud ti vojáci ISIS jaksi mají evropské občanství. A hovořila o tom v tom smyslu, říkala, představte si, že váš syn je voják ISIS a vy už byste nikdy neuviděla svoje vnuky. Jo, čili takhle ti lidé uvažují, zdá se to být neuvěřitelné, čili my jaksi podle nich máme sem importovat vnuky vojáků ISIS, aby tedy babičky byly spokojené. Čili na to mi teda jeden poslanec, nemám svolení k tomu, aby ho jmenoval za SPD, řekl, kdybych se dozvěděl, že můj syn je vojákem ISIS, tak ho vlastnoručně zastřelím. Takže prostě ty postoje máme různé, co si budeme zastírat. Čili pokud se jedná o Turecko, tak je tady jednoznačně tedy postoj téměř ochranářský k Turecku. Na výzvy poslanců z naší frakce, například na moji výzvu, aby byly vyvolány hospodářské sankce vůči Turecku, něco, co teda skutečně účinné, co poškodí hospodářství Turecka natolik, aby Turecko pochopilo, nebo jeho vůdce, aby pochopil, kde jsou hranice, kam až může zajít, tak vůbec tyto návrhy nebyly akceptovány, nebyly projednávány, nikdo se jimi nezabýval. Jeden poslanec z naší frakce se pozastavil ve svém projevu, tam každý poslanec smí mluvit zpravidla jenom jednu minutu, nad tím, že se v Evropském parlamentu prodávají bomboniéry turecké výroby a dokonce nabízejí zdarma v době, kdy Turecko teda okupuje severní Sýrii a vzal tu bomboniéru a praštil s ní o zem, tak za to byl sankcionován odebráním diet a hlasovacího práva na jeden měsíc. Takže abychom si nepředstavovali, že se na Turecko dívá celá Evropa a její představitelé stejně. Vidíme, že Německo před Tureckem ustupuje a nejenom Německo, a to zejména proto, že firmy se sídlem v Německu mají v Turecku velmi významné filiálky, někdy větší tedy než domovské zemi. Čili jsou tady zatím ty hospodářské zájmy. Čili celé to velmi připomíná období kolem Mnichova. Řecké ostrovy jsou vlastně Sudety, ačkoliv tedy nejsou, jako to bylo u nás, většinově jaksi zalidněny Němci, ale jsou většina obyvatel, jsou tam Řekové, tak mohou následovat osud severního Kypru. Další takový problém, na který bych se chtěl vás zeptat, je, že Erdogan prohlásil, že do Albánie, která je muslimská území, takže tam letecky přepraví 30 až 50 tisíc muslimů, imigrantů, převážně, jak jste říkal, tvořených z bývalých vojáků ISIS, čímž by tam převýšili tu původní srbskou a řeckou menšinu a tím pádem, pokud by byla Albánie přijata do Evropské unie, tak oni by měli potom volný pohyb po celé Evropě. A přitom víme, co to je za lidi, že jsou to většinou ti džihadisté. Jak se na to dívá, na tenhle ten krok Erdogana, jak se na to dívá Evropská komise a evropští poslanci?
No, oni se na to nedívají. To je ten hlavní problém. Oni to nechtějí vidět, nechtějí to řešit, nechtějí se tím zabývat. Tam je potřeba říct, že se jedná o etnické čistky, Ano. protože aspoň podle řeckých zdrojů ti Řekové pravoslavní, kteří tam žijí po staletí, jsou tedy vyháněni z těch území. My víme, že celý západní, zejména západní Balkán, ale i Rumunsko je nesmírně etnicky pestré. V Rumunsku je 17 národnostních menšin, například, které mají své zástupce jaksi v parlamentu. Jsou to etnické čistky, ale já jsem neřekl, že většina těch, kteří tam budou přiváženi, jsou bývalí vojáci ISIS. Jsou to imigranti z nejrůznějších oblastí, nejenom Blízkého východu, ale také Afriky. A jsou to tedy muslimové. Dobrý muslim podle Koránu má povinnost šířit islám, a to také ohněm a mečem. Takže jestliže by někdo nebyl dostatečně radikální, tak mu ti radikálové řeknou, že o něm vědí, že by se mohlo něco stát, že nemůže počítat s tím, že získá nějaké významnější místo a tak dále, že by mohla jeho rodina být ohrožena, takže on se raději stane dobrým muslimem. Jo, čili to znamená, že na sebe vezme tu povinnost šířit islám ohněm a mečem. Takže představa o hodných muslimech je problematická, protože hodní muslimové nepochybně existují, ale pod tlakem muslimů radikálních se stanou radikálními ze strachu, když už ne z jiné motivace. Jinak bych chtěl říct, že Evropská unie stále nepřerušila rozhovory o přijetí Turecka do Evropské unie a v současné době tedy se urychluje přijetí Albánie, Ano. Kosova, Severní Makedonie, což je tedy původní tedy Makedonská republika Jugoslávie. A ve všech těchto zemích je vysoký podíl muslimů. V Makedonii to tedy není většina, ale v těch dvou ostatních zemích to je většina. Čili o Kosovu se zatím uvažuje, Albánie a Severní Makedonie, tak s těmi se tedy počítá. Víme, že Severní Makedonie již byla přijata do Severoatlantického paktu. Takže jako máme se na co těšit. Já bych tu věc vůbec nezlehčoval. Tady někdo má pocit, že je tady málo muslimů a tudíž se tou problematikou nemusíme vůbec zabývat. Já bych chtěl připomenout, jak se k tomu stavěli v politici v těch zemích západní Evropy, kde muslimů vůbec není málo. Nejdříve tvrdili, že ti muslimové budou představovat kulturní obohacení a ekonomickou vzpruhu pro ty země. Když už bylo jasné, že nebudou představovat takové kulturní obohacení, abychom z toho mohli mít zvláštní radost a ani ekonomickou vzpruhu, tak se o těch věcech přestalo mluvit a teď, když už je vidět, že podíl muslimů je tak vysoký, jejich požadavky jsou tak značné a v řadě oblastí v podstatě ovládají v západní Evropě, tak se o tom hovoří, změnila se retorika v tom smyslu, že teď už se s tím prostě nedá nic dělat. Takže takové politiky my nepotřebujeme. My potřebujeme politiky, kteří vidí dál než na konec volebního období a kteří tento pohled odmítnou a pochopí, že se jedná o reálnou hrozbu.
Tak, Já myslím, že dobrým příkladem je právě Kosovo. Je to takový laboratorní příklad, kam to vede, když tedy se nekladou překážky šíření islámu. ano, je to v podstatě jako šíření fašismu za nacismu za druhé světové války nebo před druhou světovou válkou. Ale pojďme na další téma, pane doktore. V současné době trápí celý svět ten koronavirus. Já se nechci bavit o tom, jaké jsou prognózy, jak to vypadá a tak dále. Mě by spíš zajímalo ta nucená karanténa z vašeho pohledu, z pohledu psychiatra. Protože já jsem dneska se dočetl, že nějaká 17-letá holčina v té karanténě, kde nemohla se pravidelně stýkat se svými přáteli a pařit, takže spáchala sebevraždu. A čtu i v diskuzích, jak to některým lidem už ta karanténa povinná leze na nervy. Jak vy to vidíte z vašeho odborného celoživotního, řekl bych, profesního života, z pohledu psychiatra, právě chování a jednání těch lidí? Taky jsem se dočetl, že mnoho vztahů se rozpadlo za podobu karantény a jenom menší procento se upevnilo. Tak by mě zajímal váš názor odborníka. Já jsem se sebevraždami zabýval, zejména v době, kdy jsem připravoval část výstavy Smrt v Národním muzeu, tu část, která se zabývala sebevraždami, takže jsem ty věci se snažil nastudovat podrobně. A jedna z důležitých věcí, kterou je potřeba si uvědomit, že sebevražda zpravidla nemá jedinou příčinu. Bývá to často souhra nepříznivých okolností, které nějak vyvrcholí, a osobnosti, která není z různých důvodů schopna ty nepříznivé okolnosti překonat. Takže já si vůbec nejsem jist, že se dá zjednodušeně říct, že tedy ta dívka spáchala sebevraždu proto, že nemohla chodit na mejdany. To bych nikdy se nesnažil zlehčovat. I to je nakonec možné, ale protože se jedná tedy o konkrétní dívku, tak si myslím, že bychom měli brát v úvahu to, že o tom víme příliš málo, než abychom o tom nějak podrobněji hovořili. Pokud se jedná o jaksi reakce na tu situaci, tak je potřeba říci, že to spoustu lidí zásadním způsobem vykolejilo z jejich stereotypu. Stereotyp, ve kterém žijeme a který se může měnit podle toho, jaké máme zaměstnání, máme-li zaměstnání, v jaké komunitě žijeme a podobně, tak ty stereotypy jsou strašně důležité pro to, abychom mohli řádně fungovat. A jestliže jsme nuceni žít ve změněných podmínkách, kdy děti tedy nemohou chodit do školy a rodiče tedy nemohou dělat to, co jsou zvyklí, často se dostávají do velmi nepříznivé ekonomické situace, tak je potřeba počítat s tím, že to zásadním způsobem ovlivní, že žijí v určité tenzi, všichni žijeme s nějakou hladinou úzkosti, která je jaksi typická pro každého jednotlivého člověka. Někdo je úzkostnější, někdo je méně úzkostný a lidé různým způsobem tedy zvládají tu zátěž, která vyplývá ze změny životního režimu. Vznikají pochopitelně ponorkové nemoci, jako ono samozřejmě jinak vnímáme své blízké, pokud je vidíme od rána do večera, aniž bychom teda potom každou minutu toužili, a jinak samozřejmě se odvíjí ty vztahy, pokud se vidíme občas, tak vidíme-li se občas, tak té radosti z pravidla bývá více, pokud se vidíme velmi zřídka, tak se odcizujeme, že? Takže, jak říkám, důležitá je jednak ta osobnost každého jednotlivce a jednak ty podmínky, ve kterých žije. Jinak k tomu koronaviru samotnému,
Stále ještě není dost informací, je to zřejmé z toho, že i názory odborníků se od sebe vzájemně podstatně liší. Já jsem napsal v článku, že jsem přesvědčen o tom, že se koronaviru už nikdy nezbavíme, tedy my jako lidstvo, pravděpodobně nebo v nějaké historické době. Mimochodem koronaviry tady byly i dříve a byly to většinou virózy, které způsobovaly průjmy a podobně, čili málo kdy ohrožovaly život, i když samozřejmě u starého nemocného člověka chronický průjem může být tím posledním, tou poslední kapkou, která ukončí jeho život. Nicméně tento koronavirus má zajímavé vlastnosti, k nim patří jednak obrovská variabilita tím, že mutuje velmi rychle. To znamená, že je obtížné, aby se mu organismus dostatečně rychle přizpůsobil, takže můžeme jednou onemocnět nějakým typem a po nějaké poměrně i krátké době, kdy ta imunita může být poměrně slabá, tak můžeme onemocnit v důsledku tedy působení jiného typu koronaviru. Pak je tady ten zásadní problém, že u spousty osob, podle těch studií, které jsem četl, je to dokonce víc než polovina, ten koronavirus nespůsobuje vůbec žádné potíže tomu člověku, takže ten nemocný nebo ten člověk, který se necítí nemocný, ani nemá důvod vyhledat lékařskou péči, ale za to, jak si koronaviry šíří dále i na ty osoby, které jsou citlivější a mohou tedy člověka poškodit. Takže z toho nadále vyplývá, že není možné za těchto podmínek koronavirus zcela vykořenit, eradikovat, tak jako se to podařilo v případě pravých neštovic. Na tom se významně podílel český profesor, epidemiolog Karel Raška. Prostě u toho koronaviru se to zřejmě nepodaří, čili jako nelze do nekonečna, a není racionální do nekonečna, jak si prodlužovat ta opatření, která už teď vedou k obrovským ekonomickým problémům. Vypadá to, někdo by mohl říci, že jsem cynik, že nadřazuji tedy ekonomické zájmy nad zdraví lidí. Není tomu tak, ale ke zdraví patří také sociální pohoda a člověk, který nemá zdroj příjmu, tak jaksi sociální pohodu asi necítí a tudíž vlastně z hlediska definice Světové zdravotnické organizace ani není zdráv. Čili je potřeba si uvědomit, že i tato skutečnost je zásadní. A jestliže pan profesor Prymula hovořil o promoření a vyděsil tím veřejnost a způsobil tím obrovskou vlnu nesouhlasu, tak to bylo především neporozumění laické veřejnosti tomu termínu, protože promoření znamená, že lidé projdou nějakou infekcí, zpravidla ji šťastně přežijí, získají imunitu a tím pádem neonemocní znovu a nešíří tedy tuto chorobu dál. Já si myslím, že ta opatření, která byla provedena a jsou organizována českou vládou a příslušnými odborníky, že jsou prováděna dobře, přiměřeně a to aniž bych byl tedy nějaký fanoušek hnutí ANO, tak je třeba říci, že tato vláda se rozhodla celkem dobře. Vidíme to, srovnáme-li tu situaci se zeměmi, s takzvanými vyspělými zeměmi v čele se Spojenými státy. Pane doktore, teď se hovoří o tom, třeba pan ministr vnitra a šéf státu dneska, protože je v čele toho krizového štábu stavu nouze, tak ten by nejraději prodloužil
tento výjimečný stav ještě na celý květen, proti čemu se staví nejenom od některých lékařští odborníci, ale i třeba hnutí ANO v čele s panem premiérem Babišem. Jaký postoj máte k tomu, k té karanténě a k těm opatřením? Myslíte si, že už by se mělo to rozvolňovat, anebo že bychom celý ten květen ještě měli zůstat tady v těch domácích vězeních? No, když dovolíte, tak já bych se k tomu nějak jasně nevyjádřil, protože já nemám k dispozici ty informace, které asi mají tito lidé, a jak vidíte, i když asi mají stejné informace, tak je různým způsobem vyhodnocují. Je potřeba si uvědomit, že je to také záležitostí politického přežití, že pokud by jaksi tu epidemii ignorovali nebo se k ní stavili laxně, že by asi politicky nezískali. Na druhé straně, pokud ta opatření by byla neuměrně razantní, tak by také jaksi politicky ztratili, přišli by o vliv. Čili oni jsou v této situaci, kdy musí tak nebo onak rozhodnout, a v tomto ohledu samozřejmě to mají těžší než jejich kritici, kteří rozhodnout nemusí a mohou říkat cokoliv a nemá to pro nikoho žádné důsledky, protože ta varianta, která je odlišná od toho rozhodnutí těch lidí, kteří nesou odpovědnost, ta nebude realizována a nikdy se neprokáže, jestli to byl lepší nápad, lepší varianta nebo horší. Takže já toto opravdu nevím. Myslím si, že musíme důvěřovat vládě, která, když se podíváme na ty výsledky, porovnáváme je s výsledky v okolních zemích, pravděpodobně k tomu přistoupila dobře. No, na tomto místě bych podotkl, že, a už jsem tady zmínil profesora Rašku, že Česká republika, dřívější Československo, mělo obrovskou tradici právě v řešení epidemií a samozřejmě veřejného zdraví vůbec. A to i v oblasti veterinárního lékařství. Čili zde se podařily jaksi takové věci, které v blízkém zahraničí, v takzvaných vyspělých zemích se nedaří, také proto, že ta organizace tam neměla takovou pevnou strukturu a takový vliv. Takže já pamatuju doby, kdy jsem jako brigádník v 16 letech pracoval na jatkách a když se tam zastavil stroj a začaly se tam hromadit jaksi odpadky na vepřové porážce, tak přišel hygienik a řekl, tohle během 3 hodin zmizí, jinak zakážu porážku. Jo, tak který lékař má tak obrovský vliv? Dnes to byl státní podnik, dnes by si to nikdo nedovolil, protože by riskoval, že bude obviněn z poškozování ekonomických zájmů toho podniku. A já se pamatuju, že tehdy tam nastoupili všichni, kteří měli nohy a ruce a snažili se tedy odklízet ten odpad biologický, tak aby hygienik nezakázal porážku. Čili je potřeba, aby ti, kteří rozhodují o těchto věcech, měli příslušnou moc, hodně ji uplatňovali. A poslední poznámka. O České republice v Evropském parlamentu slyšíme poměrně málo. A já jsem měl dobrý pocit, když jsem dvakrát slyšel v zemědělském výboru zmínku o České republice, která byla pochválná, a sice v tom smyslu, že Česká republika byla jedinou zemí v Evropě, která se dokázala vypořádat s morem prasat. Jiná země to nedokázala. Tak to jsem ani nevěděl. Než se dostaneme právě k tomu zemědělství, protože to máme taky na programu dnešního pořadu, taky by mě zajímal váš názor ještě na jednu věc, a to na Evropskou unii jako takovou, na Evropskou komisi. Evropská komise zklamala ve 3 v podstatě za sebou jdoucích aspektech. Za prvé, při vypuknutí v Evropě, mluvím o Evropě, koronaviru a tomu masivnímu nástupu toho onemocnění,
neudělala nic. Neudělala nic proti ochraně svých občanů, proti islamizaci, protože to je nebezpečí. Například ve Švédsku mají největší počet zemřelých mezi těmi imigranty právě. To jsou v souvisí i s životním stylem, ale hlavně třetí zklamání pro mne, ale spíš ne zklamání jako konstatování faktu, je, že Evropská komise, Evropská unie totálně rezignovala na řešení nadcházející ekonomické krize, jejich spouštěšem byla právě ta pandemie. Jak byste to ohodnotil, pane doktore, vy, který jste přímo v tom parlamentu a víte, jak se to tam řeší? No tak s tím argumentem, který se týká rezignace, bych úplně nesouhlasil, ne, že bych chtěl chválit Evropskou unii, ale je to poněkud složitější, jaká opatření Evropská unie hodlá přijmout, neboť tu situaci chce tak nějak po svém řešit. Já bych na úvod k tomu řekl, že si dovedu představit Evropskou unii jako organizaci, která je prospěšná všem státům, které jsou jejími členy. Jenže s Evropskou unií to tak není. Evropská unie je prospěšná těm, kteří stojí v pozadí, to znamená ty obrovské korporace, které mají dnes větší vliv než jednotlivé státy. A z toho důvodu samozřejmě je velmi neprospěšná celé řadě zemí. Takže já bych musel samozřejmě zabíhat do podrobností, čili chci říct, že Evropská unie není chyba z principu, ale je chyba v konkrétní realizaci. Na druhé straně, jako bych si trochu odporoval, musím říci, že pokud v Evropské unii mají rozhodující vliv právě ty velké korporace, tak nelze očekávat, že se Evropská unie může vyvíjet nějak jinak. Čili ta představa, když říkám, uměl bych si představit, je taková hodně hypotetická, teoretická. Takže Evropská unie České republice neprospívá. Jak teda hospodářsky, tak kulturně v oblasti zemědělství a tak dále. Takže samozřejmě, že korumpuje některé lidi, takže s ní mají určitý prospěch a proto ji hodnotí pozitivně. To tak dělá samozřejmě každý režim, který se chce udržet, tak dělá taky něco dobrého, aby získal své příznivce. Pokud se jedná o to zklamání, Evropská unie má instituci s dlouhým názvem, která je zaměřena zejména na evidenci a předcházení a jaksi včasné varování, pokud se jedná o infekční onemocnění. Ta instituce, musel bych si najít, jak se přesně jmenuje ten dlouhý název, ta instituce sídlí ve Švédsku, má asi 260 zaměstnanců a rozpočet asi 1,25 miliardy korun, když to přepočteme na koruny. Čili není to žádný drobeček. Dovedete si představit, tedy, jaké tam asi jsou platy, jaké je vybavení, když ta instituce má taky novou budovu, když tedy ty náklady jsou takové. No a ta instituce jaksi selhala, a to v tom smyslu, že když jsem se na ní podíval asi před 3 týdny na internetu na její činnost, tak v té sekci na internetové stránce, která se týkala onemocnění COVID-19, tedy ty koronavirózy, tak tam byly takové v angličtině k dispozici takové letáky, že je dobré si často mít ruce, je dobré nechodit na shromáždění, že těhotné ženy by neměly chodit na místa, kde je více lidí a podobné v úzovkách užitečné informace, které dávno ví každý,
nebylo tam nic, čím by tedy tato instituce nějak zasáhla do běhu věcí. Ani zdá se, nebo je evidentní, že ji nerespektovali politici v Evropské komisi, protože asi nebylo její snahou, aby nečinili nic. Bylo to prostě určitá neschopnost. No a ti, kteří nemají rádi Evropskou unii a patřím mezi ně, tak jak si říkali, no je to výborné, Evropská unie zklamala, znemožnila se, protože nezasáhla, a tudíž my budeme na to poukazovat a tím Evropská unie jaksi ztratí na přitažlivosti pro lidi, kteří jí stále věří. Já jsem od počátku tedy se obával, že věci se budou vyvíjet úplně jinak. A sice, jestliže Evropská unie tedy nezasáhla, tak by bylo adekvátní, takže bude argumentovat tím, že se té věci věnuje příliš málo peněz, zabývá se tím příliš málo lidí, ty instituce jsou slabé, že je potřeba mít větší moc, aby bylo možné prosadit ta opatření, která ta instituce navrhuje a tak dále. To znamená, dejte nám víc prachu a my vám řekneme, co smíte a co nesmíte dělat. A přesně tak se to opravdu vyvíjí. Čili jsou další tedy finanční požadavky, aby oni neřeknou, protože jsme selhali, ale abychom to dělali ještě lépe. Jo, čili toto je ten vývoj. Pokud se jedná o ty imigranty, tak jak jsem řekl, tak ty jednotlivé členské státy o tom nechtějí mluvit, protože to je naprosté selhání těch vlád, které ignorovaly obrovsky narůstající proud imigrantů. Já proti nim osobně nic nemám, ale ti imigranti nemají a někteří ani nechtějí mít žádné uplatnění v těch zemích, kam přicházejí. Jsou to úplně jiní imigranti, než byli chudí negramotní Turci z vesnic, kteří přicházeli od 50. let do Německa, aby tam pracovali v průmyslu, protože ti chtěli napodobovat Německo, vydělat si tam peníze, živit své rodiny v Turecku, pak si tam ty rodiny přivezli často. A postupně někteří z nich se adaptovali, ale velmi mnozí se neadaptovali a vytvářejí takové lokality, kterým se říká vyloučené lokality, kam navíc tedy nepřipouštějí, aby tam někdo chodil často, nebo když tam jdete v Německu třeba, tak se tam asi necítíte úplně bezpečně, čili ty no-go zóny, kde platí zákony šaria, kde oni jaksi neuznávají, že by se jaksi podrobili zákonům té země. No a to je začátek konce. Čili každý stát si musí vynucovat na celém území a od všech občanů, aby respektovali jeho zákony. Jestliže tak přestane činit, tak ztratí svůj smysl a přestane být tím, čím má být, to znamená jaksi ochráncem bezpečí životních jistot vlastních obyvatel. Tak pane doktore, vy jste v zemědělském výboru Evropského parlamentu. Tak se pustíme teď do zemědělství. Četl jsem už takové úvahy o tom, že jestliže se dneska ještě ty potraviny tady máme, takže příští rok to nemusí být, protože tady ty zahraniční pracovníci v tom zemědělství nejsou, nemá kdo sít, nebude mít kdo sklízet a nebude co sklízet. Navíc se říkalo už z historie, že kdo chce zničit stát, tak mu sebere možnost obrany, tedy zruší armádu nebo zničí armádu, soběstačnost v potravinách a zničí mladou generaci, protože jakmile vymýdlí mozek mladé generaci, tak ta, když je stárne, tak už dělá to, co ti agresoři chtějí. My tady
o armádu nebudeme hovořit teďka, ale my tady jsme měli soběstačné zemědělství. Zemědělství teďka zaprvé tady místo 32% za minulého režimu lidí pracujících v zemědělství, tak jich tady pracuje 3% jenom. A soběstační nejsme. My jsme byli bramborářská velmoc, cukrovarnická velmoc. Dneska všechno tohleto dovážíme. Pane doktore, jak vy vidíte budoucnost České republiky, co se týče toho zemědělství jako takového a výživy státu a výživy obyvatel? No, já bych nejdřív chtěl k tomu ukazateli, který se týká počtu obyvatel pracujících v zemědělství, říct, že pokud je zemědělství dobře organizováno a pokud používá moderní technologie, tak rozhodně nepotřebuje, aby v něm pracovalo 32% obyvatel. Jedině, že by to byl hlavní a téměř jediný vývozní artikl, ty zemědělské produkty, včetně zpracovatelského průmyslu. Čili ty země, které zaměstnávají v zemědělství tak vysoký podíl obyvatel, o sobě vlastně informují, že nemají moderní zemědělství a že nelze od nich očekávat tedy dostatečnou produkci. Jinak pokud se jedná o zaměstnanost v zemědělství dnes, tak to nejsou 3%, ale je to zhruba 1%, uvádí se kolem 90-95 tisíc lidí, kteří pracují přímo v zemědělství. Ten pokles oproti době před 30 lety je pokles na polovinu. To bylo 200 tisíc lidí před 30 lety zhruba. A ten rozdíl je zejména v úpadku živočišné výroby, která potřebuje mnohem víc zaměstnanců. A také takové plodiny, jako je například zelenina, ovoce, kde zejména nárazově v sezóně je potřeba velké množství pracovníků. Pokud je tady nemáme, tak je to problém. A z toho důvodu my dovážíme ze západní Evropy velké množství ovoce a zeleniny, protože oni jsou schopni při svých dotacích zaplatit těm sezónním dělníkům, kteří se tam táhnou z celé východní Evropy a severní Afriky a tak dále, jsou schopni jim zaplatit mnohem víc. Proto v západní Evropě na producenty oblasti zeleniny zapůsobila tato epidemie zvlášť závažným způsobem, protože vzhledem k opatřením na hranicích se tam prostě ti zahraniční pracovníci nedostali sezónní a to vedlo, a můžeme to pozorovat i v našich obchodech, k zdražení ovoce a zeleniny, které podle pana Havla, pokud to správně cituji, za poslední dva měsíce to bylo zvýšení o 20 až 30% v těch jednotlivých komoditách. Dále západní Evropa byla zasažena například tím, a je dobře si to uvědomit, že oni dováželi obaly, zejména plasty, z mimoevropských oblastí, no a pokud je dovážet nemohli vzhledem k omezením výroby a opatřením na hranicích, tak prostě tu produkci neměli do čeho dávat, abych tak řekl. Čili těch problémů je celá řada. Zemědělství to postihne velmi zásadním způsobem. Já si myslím, že to, že jsme byli soběstační, bylo předmětem kritiky. Vzpomeneme si na Václava Klause, který hovořil o tom, že je to nesmysl být soběstační v zemědělství, že jsme schopni všechno dovést, co potřebujeme za levnější ceny, než za jaké jsme schopni to vyprodukovat. To konec konců může být i pravda, neboť těžko můžeme konkurovat cenově zemím, kde mají lepší přírodní podmínky, ale na druhé straně v kritických situacích vlastně je to zhoršení takzvané potravinové bezpečnosti, která je pro každý stát nesmírně důležitá. Čili
My bychom si měli být vědomi toho, že by bylo vhodné se vrátit, ne stoprocentně, protože to v daných podmínkách není reálné, ale do značné míry do dob, kdy jsme byli soběstačnější. A to zase není možné, pokud jsme v Evropské unii, protože máme podstatně menší dotace, než mají zemědělci v západní Evropě. V důsledku toho dovoz těch zemědělských komodit ze západu je vlastně za dumpingové ceny. Pokud by mezi státy byly normální podmínky a nikoli nastavené Evropskou unií, tak by se to řešilo clem. Prostě máte výrobky, které byly vypěstovány za nesrovnatelných podmínek jako u nás, tak je potřeba je proclít. Samozřejmě, že o tom, že nejsou cla, se hovoří jaksi v superlativech, že to je obrovský pokrok a je to do jisté míry pravda v tom smyslu, že to je výhodné pro ty, kteří zemědělské produkty dovážejí nebo vyvážejí. Ale samozřejmě, že pro hospodářství toho státu ty následky mohou být těžké. Dokonce cla existovala už za starověku a existovala i uvnitř jednotlivých států. Například v carském Rusku se platilo clo za pšenici dováženou ze Sibiře, protože by ta cena, která byla nižší, zlikvidovala tedy producenty z jiných oblastí. A byla snaha prostě mít zemědělsky pokrytou celou zem. A víme, že v Rusku každý rok skoro probíhaly za carského Ruska hladomory, které byly lokální, prostě tam, kde se neurodilo a nebylo možné tam dovést za přijatelné ceny potraviny, tak tam lidé prostě umírali hladem. Takže je to celospolečenský zájem, aby ty ceny byly rozumné. Sice se hovoří o tom, že za ty podmínky mohou vyjednavači před vstupem do Evropské unie, je to jistě pravda. Je pravda, že Poláci si vyjednali mnohem lepší podmínky, pokud se jedná o zemědělství. Jenom bych chtěl poukázat, že ten vyjednavač potom patřil k nejpopulárnějším politikům přes takové naprosté selhání, pokud to bylo selhání jenom odborné a nikoli tedy morální. Takže ta situace v zemědělství žádá nápravu, která zase za těch podmínek, že jsme v Evropské unii, fakticky není možná. Sice se hovoří o tom a současný komisař pro zemědělství Janusz Wojciechowski, který je tedy z Polska, které je, jak víme, velkým producentem zemědělských produktů, tak hovoří o tom, že se musíme tedy vrátit k lokální výrobě, lokální spotřebě, zkracovat vzdálenosti dopravy a tak dále. Ale je otázka, nakolik v těch podmínkách, jak jsou nastaveny v Evropské unii, to vůbec bude možné. Tak ještě jedna taková věc, určitě máte pravdu, já jsem to taky zaregistroval, tohleto. Samozřejmě je to neskutečné, že v podstatě jsme závislí na tom dovozu a na té kamionové dopravě a to zkracování vzdáleností, tak to by bylo na jedné straně velmi dobré. Já si to pamatuju, že dřív to tak bylo. Ale zeptám se vás, pane doktore, já když jsme ještě před tou krizí, když jste přeletěl, letěl jste ze západní Evropy do České republiky, tak aniž byste věděl, že jste přeletěl hranice a byla dobrá viditelnost, tak jste to poznal podle strašlivého množství žlutých polí. Zatímco nad Německem tam bylo tu a tam nějaké políčko řepky, tak u nás se to celé žlutilo. Zeptám se vás, nebylo by na čase, když se čeká potravinová krize, přestat pěstovat tu Babišovu řepku a znova i třeba z českého rozpočtu zadotovat místní zemědělce, aby tam dali brambory, zeleninu a vůbec tyhle ty plodiny potravinářské na místo těch
žlutých, nesmyslných řepkových polí? No tak nemůžeme se zlobit na zemědělce, že pěstují to, co jim přináší zisk. Já se nezlobím? Ne, to ne. Ne, já vám to nevyčítám, že se na ně zlobíte. Já jenom říkám, že oni se jenom přizpůsobí těm podmínkám, které jsou. Oni prostě pěstují to, co je pro ně finančně přijatelné. Dříve se hospodařilo racionálněji v tom smyslu, že se plodiny střídaly podle přesně nastavených vědecky prokázaných pravidel, čili se střídalo až 10, 12, 14 zemědělských plodin na tom též poli, aby nedošlo tedy k narušení, neumím se vyjádřit odborně, plodnosti toho pole, tedy jaksi kvality a schopnosti rodit. To už dnes neexistuje, dneska dokonce i opakovaně rok po roce občas je vidět stejnou plodinu, což samozřejmě těm polím neprospívá. A to zase souvisí se specifickou situací, že u nás přes 80% zemědělců hospodaří na půdě, která jim nepatří. To znamená, že oni nevědí, za jakých podmínek, pokud vůbec, si příští rok pronajmou, protože jim nepatří, čili oni nevědí, jestli si jaksi pronajmou za stejných podmínek, takže oni se k té půdě chovají jako k něčemu, co je cizí, pochopitelně. Se snaží maximálně jaksi využít těch podmínek. Jako, oni vám třeba budou říkat, že to tak není, ale je to celkem logické. Pokud se jedná o tu západní Evropu, no, tak tam existují zvláštní dotace na některé plodiny, což u nás je v podstatně menší míře. Tu míru, do jaké může jednotlivý stát dotovat vlastní zemědělství, ta míra je omezená. Česká republika ji ani nevyužívá prostě proto, že na to nemá tolik prostředků. Musíme porovnat, jak si náš rozpočet na počet obyvatel s rozpočtem západních zemí a je jasné, že v tomhle ohledu jim konkurovat nemůžeme. Na západě dostávají nejenom dotace z Evropské unie, ale také dotace státní, dotace místní, dotace prostřednictvím třeba zdravotních organizací, veterinárních organizací a tak dále. Veterinární správy toho státu, čili dostávají dotací značně mnoho a jsou na nich závislí. Takže naši zemědělci by přežili, pokud by nebyli vystaveni zahraniční konkurenci s těmi dotovanými potravinami. Pokud se jedná o zemědělce francouzské, německé, belgické, holandské, tak tam by dopadlo to zemědělství velmi špatně, protože ty dotace jsou z vysokého podílu pokrývají náklady na zemědělství. Já jsem v loňském roce na podzim měl možnost navštívit Francii a byl jsem překvapen, jaké podniky tam mohou fungovat, že za normálních podmínek by vůbec nemohly být rentabilní, ale prostě protože jsou dotované, tak mohou přežívat a jsou na těch dotacích tedy závislé. Pokud se jedná o tu délku dopravy, no tak je potřeba zase říci, že to pro české zemědělství může znamenat problém, protože my vyvážíme hovězí maso na Balkán a do Turecka a mimochodem hovězího masa se u nás nyní spotřebuje méně než polovinu oproti době před 30 lety, protože je drahé. No a jakmile přijde na řadu ten zákaz dopravy na velké vzdálenosti s tím, aby ta zvířata netrpěla, no tak nebude je kam vyvážet, nebo ty podmínky budou mnohem omezenější. Takže ono je to samozřejmě všechno složité a vzájemně provázané. Tak, pane doktore, máme po 20. hodině, my si teď dáme 4 hodinky do 8:45 přestávku.
A vy, vážení přátelé, už píšete na pana doktora Davida otázky, tak ve čtvrt na 9 budete moct i telefonovat na známé číslo do studia Beta, tedy 731 720 756. Pane doktore, a my si teď dáme do čtvrt na 9 přestávku a pustíme si pár písniček. Zůstaňte prosím připojený, já se potom zase ozvu, ano? Ano. Je po přestávce a já volám pana doktora Ivana Davida. Pane doktore, slyšíme se? Slyšíme. Ještě jednou dobrý večer. A protože tady máme hrozně moc otázek, tak nebudeme váhat a hned se dáme do těch otázek. Tak tady první. Dobrý večer, pane kapele a pane doktore Davide. Otázku nemám, jenom chci touto cestou velmi poděkovat panu doktoru Davidovi za zveřejňování informací o situaci na řecko-turecké hranici, slušně řečeno nedobrého stavu Evropské unie, která neškodí jen nám, ale i dalším státům Evropy. Vaše příspěvky na internetu jsou hodně sledované a dokáží vždy roztočit pěknou diskuzi. A to je dobře. Jste jediný, kdo o jmenované problematice takto otevřeně píše. Vláda mlčí, veřejné sdělovací prostředky v celé České televizi též. Ještě jednou velké díky. Poděkování patří i panu Kapolovi za pořady Svobodného rádia, které jsou cestou k otevírání očí našim občanům. Oběma přeji hodně zdraví a pevných nervů. Oldřich z Pardubického kraje. Tak my děkujeme, pane Oldřichu. Já děkuji, takové otázky mám nejraději. Že jo. Tak jdeme dál. Podíváme se na další dotaz. Dobrý večer všem. Pane doktore, smekám a mnohokrát děkuji za vaše denní nové informace z Evropské unie Řecka i Onidut na vašem Facebooku. Je skutečně ostudné, že se takto závažné zprávy není možné dozvědět z mainstreamu. Novináři by si z vás měli vzít příklad. Jsem moc ráda, že jsme vás s manželem volili. Děkujeme a přejeme pevné nervy a hodně zdraví. S úctou, Jitka Zavlíčkova Brodu. Zase, pane doktore, nebyla otázka. Takže... No já bych tomu tedy něco řekl, abych to nenechal bez odpovědi. Ano, prosím. Já mám samozřejmě pocit povinnosti. Já mám vždycky. Když jsem hlasoval, jak to někdo interpretoval proti tomu, aby Česká republika dostávala jaksi evropské dotace, tak jsem nehlasoval proto, že bych chtěl, abychom se vzdávali peněz, ale proto, že jsem tím chtěl sdělit, že na ty peníze máme nárok a Evropská unie nám pouze vrací to, co je nám dlužná a dělá si z toho záslavu, jak to někdo vtipně charakterizoval. Snaží se nás uplácet našimi penězi. Jo, čili takhle to je. A dostal jsem několik prakticky shodných diskuzních příspěvků k těm článkům, které kolem toho byly. A sice v tom smyslu, že jako peníze od Evropské unie vám nesmrděj, ale na Českou republiku nemyslíte. Tak několik občanů to vidí takto. Já bych řekl, že to je nesmírně zajímavý pro mě jako pro psychiatra, protože je to tak, že oni si myslí, že když jako mě posílají peníze z Bruselu a ta odměna je vysoká, je asi o třetinu vyšší, než mají poslanci v České republice, tak že jsem povinen hlasovat pro každou pitomost, která je tam předložena. Já mám za to, že spousta poslanců, včetně poslanců za Českou republiku, to tak vnímá, že jsou dobře placeni a tudíž by měli být vděční za to, že jsou placeni z Bruselu a tudíž by měli takto hlasovat. Já to vidím jinak. Já to vidím tak, že já jsem zvolen za Českou republiku českými občany a jsem tedy povinen hájit české zájmy. Bohužel takových je nás tam
malá menšina, je to sotva 20% poslanců Evropského parlamentu, kteří to takto vnímají, aspoň podle toho, jak hlasují, soudím. A tudíž se mně pravidelně stává, že jsem přehlasován. Čili my tam příliš mnoho úspěchů tím, že hlasujeme nějak, nedosáhneme. Ti ostatní, kteří hájí jiné zájmy, nás přehlasují. Ale to, co dělat mohu, je, že poskytuji informace, které i pro mě jsou nové, to se přiznám, i když jsem se snažil se toho dozvědět hodně o Evropské unii, než jsem tam přišel, tak snažím se informovat českou veřejnost, pokládám to tedy za svoji prvořadou povinnost. A to, že naši novináři o tom nereferují, si myslím, že je důsledkem toho, že velmi často, pokud nejsou tedy fanatici, tak jsou takový zhrbení a čekají na instrukce. A pokud se jim nedostane instrukce, že mají psát o tom nebo o tom, nebo pokud jejich šéfové brzdí v jejich iniciativě, no tak oni o tom prostě nepíší, protože nevědí, jak by to bylo vnímáno. A když tedy se o tom nepíše na západě, tak proč bychom hledali nějaké zdroje v Řecku nebo z nějakých agentur, které se nesnaží vyrábět veřejné mínění, ale informovat. Když tedy mohou přebírat zaručené zprávy, za které budou pochváleni. Čili takhle já to vnímám a to jsem si tedy vytkl za úkol. Čili jako asi jsem rád, že mi lidé děkují, ale já to pokládám za plnění své povinnosti a to se snažím plnit, jak nejlépe umím. Na druhé straně mě vytýkají zase někteří lidé v komentářích, že to, co já říkám o tom, co se tam děje, jsou jenom takové keci, to, že by dokázal každý a že bych teda měl udělat něco konkrétního, abych tu situaci, kterou kritizuji, změnil. No, je to samozřejmě dětinské, když je nás takových sotva 20% v Evropském parlamentu, tak co můžeme udělat, abychom to změnili? A dostávám tam takové rady, že bychom měli třeba jít, že bych měl jít protestovat před turecké velvyslanectví, aby mě bylo vidět. No tak to je opravdu dětinské. Ale prostě snažím se podle svých zkušeností, znalostí, vědomostí a podle toho, jaký jsem, plnit své povinnosti. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Slyšíme se. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, u telefonu. Dobrý večer, pane Davide, u telefonu Mirek Suchopár, Ferberg. A já bych měl dotaz na pana doktora. Teďko naše vláda zvýšila ten schodek na 300 miliard. A paní Šlerová říká, že by to chtělo ještě další finanční injekce. A já se vás ptám, nemůže se náhodou roztočit dluhová spirála? Protože jde mi o to, abychom nakonec neskončili jako Francouzi nebo Itálie, kde vlastně už ten dluh je tak vysoký, že jsou na pokraji krachu. Jinak se s vámi smekám. Děkuju úctivě. Přeju hezký a příjemný večer. Naschledanou. Naschledanou. Tak, pane doktore. No tak samozřejmě, že vláda se snaží dělat taková opatření, jaké sama pokládá za vhodné a je jasné, že zadarmo se toho moc pořídit nemá. Od toho jsou ty finanční nástroje. Vláda žádné vlastní peníze nemá. Vláda samozřejmě hospodaří s našimi penězi a vždycky stojí za to si všímat, kdo je přednostně dostává. Čili já znám spoustu lidí a dovedu si představit, že nesrovnatelně mnohem více jich neznám, kteří tou situací ekonomicky velmi trpí a kteří by nepřežili. Jako v podmínkách, řekl bych, kapitalismu bez předsudků, který nám byl dáván za příklad, tak prostě kdo není schopen přežít, tak nechť umře, jeho podnik zanikne a tak dále, nikomu nepomáhat.
Na druhé straně největší pomoc dostávají ty největší firmy, které dostávají podporu za to, že aby jaksi přežili tu situaci. A jak o tom hovořila jedna poslankyně, paní Wagenknechtová v německém parlamentu, že je tedy úžasné, když firma BMW vyplácí miliardy jaksi svým akcionářům a na druhé straně od státu dostává miliardy na to, aby přežila. No, čili tady opravdu vždycky stojí za to se zamyslet, čí zájem by měl být ten přednostní. No, ale prostě z těchto poměrů vidíme, kdo tady jaksi reálně vládne. Že to nejsou ti naši volení zástupci, ale ti, kteří ty volené zástupce, promiňte mi ten výraz, pasou. Takže samozřejmě, že ta čísla, o kterých hovoří paní Schillerová, která je nepochybně velmi bystrá, jsou jenom jakési odhady, jaký bude reálný dopad celé té situace kolem této epidemie. V každé zemi to bude vypadat jinak podle struktury hospodářství a podle toho, jaká opatření přijali v těch zemích, tak to teprve uvidíme. Myslím, že typickým příkladem té země, kde téměř vládne jaksi kapitalismus bez přívlastků, není to tak úplně pravda, protože zase ty firmy, které jsou příliš velké, aby padly, tak jsou vždycky jaksi v nouzi znárodněny, naplněny penězi všech občanů a pak jsou zase zprivatizovány, aby to pro někoho představovalo výhodu. Ale vidíte, ve Spojených státech na jedné straně, dnes jsem se teda nedíval na přesná čísla, ale včera už to bylo přes 800 tisíc nemocných, je tam obrovská nezaměstnanost, dlouhé fronty na pracovních úřadech a tam, kde se tedy jídlo rozdává zadarmo nebo prošlé potraviny za nějakou nižší cenu. Čili ty země, které jsou málo sociální, případně až asociální vůči svým občanům, tak dopadají hůře v každé krizi. Podobně i v té hospodářské krizi v roce 2008-2009 nejméně špatně dopadly, jak jsem slyšel podle ekonomů, já nejsem ekonom, země Skandinávie, tedy země, kde jsou značně vysoké daně a vysoká míra přerozdělení. Takže je potřeba si uvědomit, že vedle hospodářské efektivity je potřeba taky uplatňovat sociální hledisko. Tak máme tady další SMS-ku. Zdravím do studia. Pane doktore, co říkáte na to, že Hřib, Novotný a Kovář dostali policejní ochranu kvůli vyhrožování smrtí? Tady máte taky máte policejní ochranu, pane kapele? A vy, pane doktore, pořád si poslechnu až ze záznamu, takže pokud jste o tom už mluvili, omlouvám se, přeji hezký večer, Víky. Tak nemluvili. Co říkáte, pane doktore, o té policejní ochraně? Já myslím, že Svobodné rádio nepatří k těm médiím, které poslouchají posluchači, kteří by se nechali inspirovat a vyhrožovali mě smrtí. Já takové výhrušky nedostávám a upřímně řečeno, měl bych se tvářit, že jsem tím jaksi zděšen, ale jak se říká, kdo se vítr sklízí bouři, takže myslím, že to je dobrá zpráva, že nikoliv, že tito lidé dostávají takovéto výhrušky, ale že prostě část veřejnosti vyjadřuje své názory v tomto případě i drastickým způsobem, který jinak je nepřijatelný. Ale myslím si,
že to ukazuje, jaká je nálada ve společnosti. Vždyť k těm Novotným, Kolářům, Hřibovi se nikdo nepřipojuje, pokud se jedná o tyto jejich iniciativy. Pokud se jedná o odstranění pomníku maršála Koněva, tak se k tomu vyjádřila pouze jedna politička, a to paní Adamová Pekarová. Ostatní se tomu vyhnuli, ona ten čin jaksi přijala s pochopením. No a tím, jak si dokázala svoji politickou nekompetenci, protože ti ostatní zkušenější politici odhadli, že to veřejnost nepřijme pozitivně a raději se k tomu nehlásí. Čili to je jenom další důkaz, že není tak snadné falšovat dějiny. No, k tomu bych chtěl říct, jak mě kritizovali za to, že jsem hlasoval pro usnesení, ve kterém mimo jiné byl Sovětský svaz viněn za spolupodíl nictví na rozpoutání druhé světové války, že jsem pro toto usnesení nehlasoval, protože zrovna tato část toho usnesení mi byla blízká mému srdci, ale protože jsem to pokládal za plácnutí do vody. To usnesení navrhovali zejména poslanci z těch zemí, z nich se rekrutovali divize SS, které bojovaly společně s Hitlerem na východní frontě. A jejich pohled na svět se tím usnesením nijak nezmění. Stejně tak se tím usnesením nijak nezmění náš pohled, a toto je krásný příklad toho, jak to u nás lidé vnímají, že si nikdo nedovolil, kromě Adamové Pekarové, aspoň jsem nikoho nepozoroval, jak si podpořit v této akci, že to dopadlo jaksi na hlavy těch, kteří sejí vítr. A to usnesení, pro které jsem hlasoval, zejména se vymezovalo proti fašismu. To usnesení bylo namířeno proti naší frakci, o které se hovoří jako fašistické, což je jenom důkaz idiocie těch, kteří tu frakci tak označují. Ale já jsem přesvědčen, že to je velmi důležité bojovat v dnešní době proti fašismu, protože nejenom na příkladě Erdogana, ale i řady dalších zemí, například Ukrajiny a podobně, vidět, že to riziko skutečného fašismu je stále živé. A dokonce bych tomu fašismu přidal i další země, kde tedy narůstá militantní islám. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, vážení pánové. Chci vyjádřit poděkování a poklonu panu doktoru Davidovi za jeho úžasnou práci, odvahu a cenné informace, které prezentuje na Facebooku. Pane doktore, jste borec, Zuzana, Pardubický kraj. Za sebe z otázky. Takže zase jenom poděkování, ale opravdu si to zasloužíte, protože, pane doktore, co říkáte na to, že když se od roku 2004, když jsme se stali členy Evropské unie, mimochodem já jsem hlasoval proti vstupu a dělal jsem přednášky, že nám to nedá nic dobrého. Říkal jsem tehdy, že z jednoho otrokářského RVHP jsme vylezli a do druhého, možná ještě horšího, lezeme, tak od té doby se europoslanci dostali do europarlamentu a zavřela se od nimi mediální voda. Nebylo o nich slyšet. Mnohdy ani lidi nevěděli, že ti lidé jsou v Evropském parlamentu. Vy jste to naprosto změnil, protože, a to už jste vysvětloval proč, protože takhle já si představuju práci europoslance, který v tom europarlamentu, i když nemá tolik síl, samozřejmě díky vaší frakci, která nemá většinu, tak to, ty výsledky jsou špatné, ale jste slyšet a to je dobře. I tam v tom Evropském parlamentu. Zeptám se, jak to dopadá s vlaječkami, co jste si nechávali před sebou českými? No tak od té doby, co jaksi se spojujeme s Evropským parlamentem prostřednictvím internetu a komunikujeme dálkově, tak ty vlaječky jaksi pozbyly na významu, protože
se těžko uplatňují. Takže, že bych si vedle sebe dal vlaječku, když mluvím v zemědělském výboru, nedává smysl, a pokud se hlasuje v plénu, no tak tam žádný video záznam od těch jednotlivých poslanců samozřejmě není, protože je jich přes 700. Takže vlaječky jaksi se neřeší. A já si myslím, že pan předseda Sasoli bude strašně rád, když se na ty vlaječky trochu jako pozapomene. Protože on prý řekl, jak mám z jistých zdrojů, že podlehl tlaku těch fanatiků. Jo? Čili, to jsou ti lidé zejména ze socialistické frakce a z frakce Sjednocené levice a Zelených, kteří jaksi nenávidí národní státy a bojují společně tedy ještě s lidovci za sjednocenou Evropu, která už nám ukazuje jaksi ty fašistické znaky, jako je například cenzura, jako je například všechny formy tedy umlčování, vylučování z veřejné komunikace a podobně. Jo, čili takové to má důsledky. Tak dobrý, přeji dobrý večer a děkuji za skvělý pořad. Ani ve snu by mne nenapadlo, že budu moci být někdy hrdá na českého europoslance. A dokonce velmi hrdá. Děkuji, pane doktore. A teď otázka. Necítíte se tam se svou inteligencí a zkušeností poněkud osaměle? Nesnaží se vás umanutí eurotrpaslíci šikanovat? Držím vám palce Svobodnému rádiu a všem jeho posluchačům, píše posluchačka Denisa. Tak já bych tomu řekl, já jsem tedy nezvládl to, abych napsal knihu Politika očima psychiatra, jak jsem na ní měl smlouvu od jednoho nakladatelství, protože jsem postupně pochopil, že je nesmírně obtížné psát to prostředí, které pro většinu lidí je neznámé, tak aby tomu vůbec uvěřili. Takže to jsem nedokázal, ale je potřeba říci, a třeba se mi to ještě povede, ale je třeba říci, že politici profesionální jsou velmi různí. Jsou, hezky to bylo řečeno v tom filmu Obecná škola, každá strana má politiky chytré a hloupé. A platí to tedy i v Evropském parlamentu. Takže to není jenom otázka inteligence, je to samozřejmě taky otázka charakteru, co jsou ti lidé ochotní za ty peníze dělat. Jo. Já vzhledem ke svému věku, pokud bych se o to, jak si vůbec ucházel, byl navržen a byl zvolen nebo nebyl zvolen, tak pro mě není otázka života a smrti. Takže já chápu v úvozovkách některé lidi, kterým je 30, že se snaží býti sloužit tak, aby byli opět osloveni a opět tedy měli takové lukrativní, dobře placené zaměstnání. Takže já takový zájem nemám. Mě to v mém věku je celkem lhostejný, čili mě spíš jde o to, abych měl pocit, že jsem udělal maximum, když už tedy jsem byl osloven a na tu nabídku jsem přikývil. Takže asi takhle bych to hodnotil. Další dotaz. Ještě k tomu, jak je tam prostředí. No tak prostředí samozřejmě je tam poměrně zvláštní, jelikož poslanců je přes 700, tak je tam obrovský hemžení. Zdaleka ne všichni se vzájemně znají, někteří lidé vynikli vesměs tedy v negativním smyslu, takže jsou známí, ti ostatní o nich vědí. Je tam samozřejmě řada šedých myší, kteří ani nemají zájem nějak tam zvlášť vynikat. Samozřejmě i uvnitř těch jednotlivých frakcí existuje široké názorové spektrum. Takže třeba ve frakci
konzervativní, kde za Českou republiku je ODS, tak jsou lidé, kteří úporně podporují Evropskou unii a jsou lidé, kteří jsou ostře proti. Jo. Takže prostě je to různé. A navíc tam hrají roli národní zájmy. Takže řada, zejména z těch velkých zemí, řada poslanců jsou tam především za tu zemi a její zájmy. A pokud jsou vládními poslanci, tak samozřejmě se musí chovat tak, aby ta strana, která je tam nominovala, jak si neutrpěla nějakou újmu jejich nevhodným chováním. Takže prostě se podřizují tomu tlaku. Takže kromě toho bych řekl, když to srovnám s českým parlamentem, já jsem byl v českém parlamentu před 20 lety, jedno volební období, taky jsem se tam znelíbil, zejména tedy v ČSSD, tak myslím, že v tom Evropském parlamentu je větší podíl hlupáků. Při těch projev opravdu, já jsem o tom mluvil s jedním dánským poslancem z našeho parlamentu, z naší frakce, on se tomu strašně smál a říkal, že byl taky teda v parlamentu dánským a že má úplně přesně stejný pocit. Jo. A že jsou tam lidé, kteří říkají naprosté nehoráznosti s vážnou tváří, jako jsem tady uváděl tu ženu, která se přimlouvala za to, že musíme přijmout ty děti těch bojovníků ISIS, aby ty babičky nepřišly o svý vnuky. A podobný nesmysly, to tam je slyšet velmi často a takové blbosti v českém parlamentu přeci jenom tak často nezazní. A ono je to taky možná tím, že jak si v Čechách se ty lidé více znají a lépe dokáží odhadnout, co je jaksi přijatelné veřejně tvrdit a co není. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Mám krátkou otázku na pana doktora Davida. Představte si, že se vyjadřujete v referendu a otázka zní. Jste pro vystoupení České republiky z Evropské unie? Děkuji za odpověď, posluchač Vláďa z Jihomoravského kraje. No já jsem pro vystoupení z Evropské unie a teď ta věta je nedokončená, asi bych měl udělat tečku, tak já ji udělám. A k tomu je potřeba říct ještě další věty. Za prvé, bohužel, my jsme daleko od toho, aby tady bylo možné realizovat takový plebiscit, takový projev přímé demokracie, kde by se občané mohli vyjádřit. Já jsem úplně náhodou včera jsem si vzpomněl, řekl jsem si pozdě večer, že bych si mohl pustit nějaký film, tak jsem si pustil film a každému ho doporučuji, film Český mír. To je dokumentární film o tom, jak se má či nemá v Brdech postavit radar pro americkou armádu. Ten film je velmi kvalitní a z dnešního hlediska je šokující, že ho podpořila Česká televize. Něco takového by dnes určitě neudělala. Je to film, myslím, z roku 2008. A na tom filmu je mimo jiné pozoruhodné, že tam dnešní poslanci ODS, včetně jednoho europoslance za ODS, se vyjadřují velmi razantně proti tomu, že přece není možné veřejnosti dovolit, aby hlasovala o důležitých věcech. Že to přece musí dělat ti zástupci. Dále je pozoruhodné, že tam hovořil pan Klvaňa, který tehdy dostal zaplaceno za to, aby prosadil stavbu amerického radaru v Brdech, tak dostali ti, kteří to prosazovali, obrovské množství peněz na kampaň. A ta kampaň byla naprosto jednostranná. Oni říkali, že samozřejmě veřejnost informují o všech důsledcích, ale informovali pouze o těch pozitivních důsledcích. Čili bylo to
nekorektní. Proto já jsem přesvědčen, že ta situace by nastala i v budoucnosti, kdy ti, kteří mají peníze, by přesvědčovali veřejnost, jaké je to strašné riziko vystoupit z Evropské unie, jak by se okamžitě naše hospodářství rozpadlo a propadlo. Naprosto to neodpovídá skutečnosti, ale oni na to ty peníze mají a tu příležitost by dostali. Proto já vždycky zdůrazňuju, že od vyhlášení toho referenda musí být nějaká poměrně dlouhá několika měsíční lhůta, ve které musí zaznít ze všech stran všechny možné argumenty, aby nebyli lidé tedy přesvědčováni jednostranně. Ano, to je, a musí zaprvé do těch mainstreamových médií mít volný přístup i obě strany. A to ve stejném rozsahu projevu. Aby se nestalo, že by zastánci vystoupení by přišli jednou za měsíc, dostali 5 minut a ty ostatní, kteří jsou pro Evropskou unii a jsou zaplacení, takže by tam byli celou ten zbytek času. Takže by to muselo být naprosto vyvážené a korektně spravedlivé. Já bych si dovolil se vyjádřit k médiím. Vy mluvíte o mainstreamových médiích. Ty jsou zjednodušeně řečeno dvojího druhu. Jedny jsou v soukromém vlastnictví, jedny jsou tedy takzvané veřejnoprávní. Teď nevím, které z nich jsou horší, asi je to případ od případu, ale já jsem toho názoru, že ty soukromé mají všude uvádět, že jsou soukromé a má být snadno dostupná informace, komu patří, abychom věděli, kdo tu propagandu dělá. Pokud se jedná o veřejnoprávní média, a to zdůrazňuji, ať mě propírají v médiích veřejnoprávních, tak veřejnoprávní média nemají žádný nárok na svobodu. Ty musí být naprosto nesvobodné. Teďka to někdo vytrhne z kontextu tohle tvrzení. Ty musí být nesvobodné v tom smyslu, že mají povinnost informovat vyváženě. Informovat vyváženě, to znamená nejenom o těch věcech, které jaksi někdo chce slyšet, ale o těch věcech, které nechce slyšet, protože jenom informovaný občan je schopen kvalifikovaně a správně rozhodnout. A to, že to informování, a nejenom informování, ale i publicistika je vyvážená, to znamená, že je tam zváno široké spektrum lidí, kteří mají co říci, tak není pravda, že toho nelze dosáhnout. Nelze toho dosáhnout v těch podmínkách, které dnes jsou. To znamená, že ty rady těchto médií jsou zkorumpované. To neznamená, že by všichni šli na ruku vedení toho média. Jsou tam i takoví, kteří se bouří, ale ti jsou vždycky ve spolehlivé menšině. Takže museli by být prováděny objektivní zjištění toho, jak to médium informuje. Pokud by se zjistila nevyváženost, musel by být sankcionován příslušný vedoucí pracovník, případně i tak, že by byl vyhozen, protože ta média nemají co být svobodná, takzvaně, protože my nejsme zvědaví na názory těch redaktorů. To pokládám za nehoráznost, že oni dokonce na svých Twitterech a podobně vyslovují své názory, které jsou zcela jednostranné, protože na základě těchto názorů oni byli přijati, aby je hlásali. Samozřejmě, že ti redaktoři mají právo na svoje názory, ale nemají právo je vyjadřovat a nemají právo si vybírat hosty a informace podle svých vlastních názorů. Tolik tedy k těm médiím. Ještě jednou, soukromá média, ať sdělují, že jsou soukromá, ať sdělují, kdo je vlastní, a pak ať si povídají, co chtějí. My si tady taky povídáme, co chceme. Jsme soukromí, ale nemáme takového vlastníka, abychom měli šanci na velký dosah. Ano, to nemáme. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Údajně Evropská unie
vyplatila v těchto dnech České republice 31 milionů eur pro podporu imigrantů. Víte o tom, pane doktore, něco? Děkuji, Vlado z Frýdku Místku. Mě by to tak moc nepřekvapilo, ale nevím o tom. Jo. Přiznám se, že já jsem dnes od rána, jak si pobíhám po Praze, něco tady řeším, teď sedím v kanceláři poslanecký, takže neměl jsem čas na přehled tisku a tohle to mi nějak uniklo. Já to nepopírám, je to možné, moc by mě to nepřekvapilo, ale nemohu to potvrdit. Tak další dotaz. Dobrý večer. Kvalitní, srozumitelné a věcně podané informace. Od mimořádně kvalitního zástupce, byť v tom nesmyslu zvaném Evropská unie. Nelituji své volby. A děkuji. Otázka. Přiklání se pan doktor David k verzi, že je COVID-19 lidským výtvorem, jak se lze dočíst na Nové republice? Děkuji za odpověď. Přeji pevné zdraví. Marian K. Severní Morava. No, tak na to existují různé názory. Já jsem lékař, mám přírodovědné vzdělání. Trochu něco vím o mikrobiologii, protože jsem z ní kdysi dělal zkoušku. Něco vím tedy o infekčních chorobách a něco vím o epidemiologii, něco o genetice, takže nejsem jako 100% laik, takže ty informace, které dostávám, jsou pro mě srozumitelnější než pro lidi, kteří mají vzdělání třeba ekonomické nebo jsou vyučeni nějakému řemeslu. Mně se zdálo, nebo zdá, nebo přikláním se k názoru, nebo vypadá věrohodně tvrzení, že ten virus byl tedy úmyslně upraven. Aniž bychom tedy se přiklánili k tomu, proč tomu tak bylo, tak jestliže jsou pravdivé ty informace, jak vypadá struktura ribonukleové kyseliny toho viru, tak asi by se v přírodě sama od sebe nevytvořila, nebo jenom velmi, s velmi nízkou pravděpodobností. Ale říkám, pokud samozřejmě ty informace o té ribonukleové kyselině jsou pravdivé. Jako s vědou je to tak, jak při jedné přednášce o vědě řekl jeden vědec, když si asi před 40 lety jsem byl na té přednášce, tak ten řekl, že s vědou je to tak, že polovina informací, s kterými věda pracuje, jsou informace nepravdivé. Problém je, že nevíme, která. Já bych jenom připomněl, že naše významná, a jak jsem se dneska dočetl, tak i světově proslulá epidemioložka nebo viroložka paní doktorka Soňa Peková se přiklání k tomu, že byť ten koronavirus ve svém základě je přirozený z netopíru, takže tam je vidět zásah lidské ruky a přepomněla to na to, že ty cihly, jako ten domeček, jako ten virus, jako domeček, že ty cihly tam byly daný lidskou rukou. A od té doby se v mainstreamu neobjevila. Ale přitom já jsem četl, že ona je velice uznávaná třeba ve Spojených státech jako vědkyně. No, já jsem se setkal s informací, že jeden indický vědecký časopis, a zase nedělejme si legraci z Indie, v Indii působí miliony vysoce kvalifikovaných a odborně zdatných vědců. Ano. Indický časopis také přinesl informace, které svědčí o umělý původ jaksi tohoto viru, a od té chvíle se ten článek stal nedostupným. Takže je tady prostě zájem, ať už je to zájem, aby se nešířily nějaké fámy, nebo ať je to tedy zájem zakrýt skutečnost, tak je tady prostě zájem ty informace vybírat. Tak, tady mám další dotaz, oni jsou dva, ale jsou, je to, no já to přečtu. Dobrý večer, vážení, já považuji bratři Mašíny na rozdíl od jejich otce, skutečného hrdiny, za pouhé bezcitné hrdlořezy, vrahy, kteří prakticky konali jen banditismus a nic, co by otřáslo komunistickým režimem, nevykonali. Co říkáte na to,
že v režii toho Magora z obvodní radnice Novotného má prostor pro odstraněném památníku maršála Koněva v Praze, jo, to je Kolář, ne Novotný, Kolář, vyplnit právě pomník vrahu Mašínu. To už jsme tak daleko jako Ukrajina, kde glorifikují banderovce a fašisty. Díky, Jirka z Pardubic. Takže tam se jednalo o toho Magora Koláře. Mě tuto zprávu přeposlal jeden zděšený kamarád, tak jsem mu napsal, že si ji musí přečíst celou a vnímat ji v kontextu. To je, aspoň já to tak chápu, to je nadsázka. To je jakýsi výsměch toho redaktora, teď si nevybavím jeho jméno, myslím, že pracuje pro Respekt, který, nebo pracoval v minulosti pro Respekt, který si vymyslel tuto věc a dokonce tam byl vytvořen obrázek, jak na tom místě stojí bratři Mašínové. To asi nebude jaksi opodstatněné, jo? Čili pokládám to za nadsázku a přiblblý žer. Tak druhá část otázky. K vaší moudré řeči k potravinové soběstačnosti uvádím. Británie, závislá většinově na dovozu potravin, byla zásadně ohrožená německými ponorkami. Musela zavést i přídělový systém, ale šla tak říkajíc do sebe a v období druhé světové války zvedla původní produkci vlastních potravin cirka o 300%. Domníváte se, že zamezíme pobírání dotací za neobdělávanou půdu, což slouží i spekulantům, a dáme také průchod rozumu například po vzoru válečné Británie? Ještě jednou zdraví, Jirka z Pardubic. No, to je zajímavé, kolik lidí telefonujících je právě z Pardubic, ale to nevadí, nebo z Pardubického kraje, to jsem se hloupě vyjádřil, že to nevadí, jsem chtěl říct, že to je zajímavé. A k tomu bych řekl, že potřeba k tomu přičíst ještě jednu věc. Já jsem o tom hovořil s jedním významným zemědělským odborníkem, co by se tedy stalo, kdyby nebyly dotace nebo kdyby byla jaksi dán volný průchod zemědělské produkce, tak se na mě podíval jaksi překvapeně a řekl, že by to vedlo k tomu, že cena potravin by se zvýšila asi o 25% a v první fázi a v druhé fázi by se tak zvýšila produkce potravin, že by to vedlo k snížení cen a poškodilo by to tedy ty výrobce. Jo, což vypadá pozoruhodně, ale víme, že tady byly limity na výrobu cukru a když ty limity skončily, tak cena cukru klesla na 45%, jak jsme viděli i v maloobchodě. No a ti producenti samozřejmě neměli ty plánované zisky, že? Protože v akciových společnostích se zisky plánují. Ano. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Velice obdivuji myšlení pana doktora. Mohu vám někam, pane doktore, napsat? Jinak děkuji za skvělé pořady. Láďa z Prahy. Děkuji. Napsat je mi možno na adresu, na mailovou adresu Evropského parlamentu. Já teda těch mailů dostávám tolik, že se přiznám, že některé čtou asistenti a vybírají ty důležité, ale když mi píše někdo z České republiky, většinou jsou to takové zprávy, které si posílají mezi sebou poslanci Evropského parlamentu a většinou pro mě nejsou zajímavé, ale ty, které jsou z Čech, tak mě vždycky jako zdůrazňují a přeposílají, abych na ně odpověděl. Tak já mám adresu ivan.david@europarl, jak slyšíte, europarl, jako europarlament.europa.eu. Tak, na tu adresu to můžete napsat. Když tak si, kdyby se to nestačilo si poznamenat, tak si to potom puste znova z archivu, bude to tam v archivu Svobodného rádia. Tento pořad bude přibližně v okolo
10. až 11. hodiny už udělaný. Pane doktore, máme 21. hodinu a já bych se naposledy zeptal ze studia poslední otázku dnešního povídání. My jsme podporovali samozřejmě volbu SPD do Evropského parlamentu, protože jsme znali vaše názory, myslím Svobodné rádio. Nicméně setkáváte se tam, a to jsme viděli i v některých našich médiích a na videích, setkáváte se tam vyloženě s nenávistí. Nelitujete toho, že jste kývl na tu nabídku kandidovat do Evropského parlamentu? Mohl jste mít klid a užívat si důchodu, zahrádky a zemědělství a zahrádce? No tak já jsem, když jsem v důchodu, tak jsem pracoval asi tak v úvozovkách na půl úvazku, v objemu asi půl úvazku jako soudní znalec. Takže jsem měl i tak jako práce dost. Já toho nelituji, já o tom nepřemýšlím, jestli je důvod toho litovat, nebo není důvod toho litovat. Samozřejmě klid mě nebaví, jo, abych byl upřímný. Takže já bych si stejně našel nějaký důvod pro neklid, protože se bojím, abych neumřel nudou. A myslím si, že ta práce má smysl, dostává mi pozitivní zpětnou vazbu. A na otázku, jestli se setkávám osobně s nenávistí, tak zcela minimálně. Přeci jenom mám určité zkušenosti, takže se snažím se takovým projevům vyhnout a političtí profesionálové, já teda pokládám za selhání politického profesionála, tak jako jsem hovořil o Adamové Pekarové, když říkají něco, co se obrací proti ním v důsledcích. Takže většina politiků, i když mě nesnáší, tak jenom málo z nich mě nenávidí, protože k tomu přistupuju racionálně a jistě mě nedají příležitost a budou se snažit mě škodit, ale vždycky se na mě budou usmívat a podávat mi ruku. Pokud mě ovšem jaksi napadají, no tak já si nemůžu dovolit vystupovat v roli fackovacího panáka, tak já se snažím jim to vracet s tím, že používám tedy ironie, posměchu a tak dále, aby bylo vidět, že nejsem ani tak zraněn, jako spíš, že se snažím tu věc jaksi vracet v jiné formě. Jistě. Pane doktore, díky, že jste si na nás udělal čas a já vám můžu slíbit i za posluchače Svobodného rádia, i za sebe, že se ozvu, ale ne za tak dlouhou dobu, jako tomu bylo teď. Určitě se ozvu o něco dřív, protože to povídání bylo velice příznačné a my se všichni, to znamená jak my v rádiu, tak i naši posluchači se dozvíme velice rádi informace z Evropského parlamentu. Děkujeme moc. Děkuju za příležitost oslovit veřejnost. Děkuju. Takže vážení přátelé, to byl, jinak pane doktore, ještě vám přejeme hodně zdraví, aby na vás neskočil ten prokletý virus, tak aby se si na sebe dával pozor a hodně pevný nervy do toho Evropského parlamentu, až se tam zase bude moci jezdit. No já mám jiný problém, mě chátrá tělo z toho, jak pořád sedím u počítače, takže, ale jinak jsem zdrav, děkuju. Tak pán, tam se to rádi slyšíme. Takže ještě jednou děkujeme a přejeme, ať se vám hodně daří vaše práce a pro dnešní večer přejeme dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo povídání s panem doktorem Ivanem Davidem, europoslancem za SPD a já se teď s vámi taky loučím ze studia Beta, předám vysílání dalšímu studiu a upozorňuji, že zítra od 19 hodin si budu povídat o tom, co nám hrozí v lese, protože začíná být teplo a začne zase řádit kůrovec, takže si budeme povídat s odborníkem, panem inženýrem Simonem, právě o našich lesích a o kůrovci, protože to je veliký, veliký průšvih. Takže to bylo ode mě vše, přeji vám krásný poslech a dobrou noc.